Bylo nebylo, za devatero horami a devatero řekami žili byly tři sestry. I když one vlastně byly jenom dvě. Nejstarší z nich byla fanatička do recyklace a úklidu všeho druhu. Jmenovala se Clotilda. Když jí bylo 6 měsíců, byla na ní zlou sudičkou uvržena kletba druhé tváře. Ohnislava byla jejím pravým opakem. Nic jí nebavilo více než hrát si se sirkami, zapalovači, plamenomety, benzinkami. Zkrátka, byla to poměrně žhavá dívka. Poslední, nejmladší dcera se jmenovala Karel. Když byla Karel malá, trávila se svými staršími sestrami až moc času. Tak moc času, že z ní nakonec vyrostla taky dívka, jejímž největším snem bylo stát se fyzikářkou. Jednoho dne se sestry rozhodly vyrazit do světa a najít si své vysněné prince. Rozloučili se s rodiči a vyrazili na dalekou cestu. Například Clotilda se vydala do míst, kde by se měl podle legendy ukrývat šípkový růžák. Buď zdráva, děvče. Co hledáš v těchto končinách? Hledám svého prince. Jestli chceš najít svého milého, musíš projít cestou odpadků. Ale pozor, nesmíš se žádného dotknout, jinak upadneš do věčného spánku. Clotilda si svého prince odložila. Čekej. A s tváří Ohnislavy se vydala vstříc ruskému mafiánovi, známému pod jménem Rudý Karkulák. Rozsvítali jablní gruši, poplyli tumany nad rikou, vykoníva na berik Katyuša, na vysoký... Ruda, sedmička. Sorry. Vetrelec, chodte se svých kouzelných kalachů. Můj kalachu mět pár rusky. Mezitím o dalších 9 hor dál čelil Marušák šikaně od své macechy a nevlastní sestry. Hej, zvedni to. Tady to máte, macecho. Co pak by se zdala, máme? Jahůdky, máme. Marušáku, přines jahody. Cože? Takové len zimně? Však proč ne? Chudáčkovi Marušáčkovi tak nezbylo, než se vydat na dalekou cestu k 12 měsíčkům. Dobrý den, Maruším. Co pak potřebuješ? Macecha mě poslala pro jahody. Zeptám se bratra Června. Škoda, že jim v posledních letech trochu seškrtali rozpočet. Co pak potřebuješ? Macecha mě poslala pro jahody. A taky tak trochu změnili styl podnikání. Jahody nemám, ale mohu ti nabídnout tento úžasný faktír, který je úplně v jedinečném dostat za 20 malin. To je nevýhodné, jdeme. Počkejte. Máš celý den po vánoční slevy. Když všechny sestry dorazily domů, byla uspořádána velkolepá hostina. Bohužel, ne všechny vztahy měly šťastný konec. Všichni princové sice byli nakonec beznadějně zamilováni, ale ne vždycky úplně tak, jak si to princezny původně představovaly. Nicméně svatby se ale i přesto konaly a všichni žili šťastně až do smrti. Což netrvalo tak dlouho.